Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. A tohle video bude, jak natřpitit pečopáka. No, to asi všichni víte, jak natřpitit pečopáka, ale to je jedno. Já vám chci jenom ukázat takovýho, já nevím, jestli se vám to bude líbit, jestli to mám ukázat. No to je jedno, prostě jsem si takhle upravila pečopáka. Tady má takhle, jakoby, je to duch, má takhle nalakovaný černé oči a měl ještě červený ocas, ještě potom má stopy. Já jsem mu to odlakovávala, jenomže to nešlo dolů. To budu zkoušet jistě. No a teďka jdeme na jak natřpitit pečopáka. Tak jako je víc verzí, ale já vám ukážu takový dvě. Jedna verze je prostě s normálníma třpitkama, tak prostě v hlavici nebo v čem to budete mít. Prostě takhle normální sypký třpitky. A druhá verze je s těma lepícíma třpitkama. A jestli nebudete mít, a jestli budete mít jenom tyhle, tak můžete dělat těmadle nebo si něco z toho koupit. Tohle stojí, myslím, někde. Jsem měla za 15, tohle za 20. Je to celkem levný. Tak, můžeme jít na to. Já vám nejdřív ukážu to s těma sypkýma třpitkama a potom s tam těma. Nemám to ráda s těma sypkýma třpitkama. Budu na to potřebovat prostě třpitky, lepidlo a tady to, já tomu říkám uchošťour. Tak prostě uchošťour. A samozřejmě pečopák. Takže rozdělejte si lepidlo a na jednu stranu uchošťouru naneste lepidlo. A dejte na část pečopáka, na kterou chcete. Já to dávám do uší. Potom postupně přidávejte lepidlo a dávejte do uší. Tak když už to máte, tak rozdělejte třpitky a opatrně, ať se to vedle nevysype. No jo, samozřejmě, že se mi to zase vysypalo. A na druhou stranu takhle to vezměte na ten uchošťour. Ne, já to zase... Prostě to takhle dejte do toho pečopáka. Jedno, že kolem toho úplně všude budou třpitky. Je to úplně jedno. Jenom přijdete o třpitky, všechno bude otřpitěný. To je úplně jedno, že jo. Potom, jestli se vám stalo úplně to samé jako mě, tak si můžete vzít třeba nový uchošťour. A tam pečopákovi, no jako já to vždycky dělám tam tím, jenomže já vám to chci jenom ukázat. A prostě tomu pečopákovi, jak je to takhle zkažený, tak to prostě takhle tím uchošťourem, tam, kde se vám to nepovedlo, dejte pryč, anebo to prostě nějak dejte pryč. Já to teďka dělat nebudu, abych nezabírala čas. Tak tady je ten pečopák, já ho dám sem, zavřu lepidlo, třpitky a dám pryč uchošťoury. Tak maličko to setřu. Jenom maličko. Počkejte chviličku. Jejda. To je jedno. To pak uklidím. A další metoda je právě s těma třpitícíma lepidlama. Budete potřebovat třpitící lepidlo, je jedno jakou barvu, já mám zlatou a stříbrnou a nejdůležitější věc pečopák. Já si na něj dám asi, co by se na něj hodilo? Pak když tak pište do komentářů, jestli by se vám na něm líbilo jináčí barva, buď to ta zlatá nebo stříbrná. Já tam dám asi zlatou. A prostě to takhle naneste do toho ucha.
nebo kam to chcete dát a pak to takhle trošku rozetřete a musíte to teda jako celkem dlouho nechat uschnout. Já už mám nějaký pečopaky natřpitěný, tam vidíte vzadu, ještě jsou, no, jich trošku víc, než tam vidíte, taky 3, 4. A musí to schnout teda asi tak, já nevím, 2, 3 hoďky, ale pak je to krásný a není to tak potřpitěný všude jako u tohodle pečopáka. Tak pak potom pište do komentářů, kterou metodu máte radši, buď to s těma tamtím sypkem a lepidlem, anebo s těma s tím třpitícím lepidlem. Já vám teďka to ukážu, ty moje pečopáky natřpitěný. Jo. A tyhle dám stranou, ty už jste teda viděli. Takhle ty fialové třpitky, to je jediný můj pečopák. Ostatně už jsem vyměnila se třpitkama fialovými. Vidíte ten bordel, co nadělal? Radši to nezkoušejte. Nikdy nedoporučuju. Tak. A toho dám stranou. A další je právě tenhle. Ten má ty zlatý třpitky, to teprve bude usychat. A teďka na začátku videa jste viděli tady ty pečopáky a já vám je budu postupně ukazovat. Všechny jsem třpitila v jeden den, co se ty třpitky dostaly, jsem prostě nemohla vydržet. Tady ten pečopák má zlatý, ne. Ten má zlatostříbrný třpitky, já jsem tam právě zkusila mix. Nevím, jak to je vidět, ale prostě jsem to dala, aby tam měl trošku méně třpitků, aby to nebylo tak přehnaný, protože je to dospělá kočka. Tady to koťátko, to se mi hodně líbí, má stříbrný třpitky a hrozně se mi to líbí, je to prostě koťátko, tak to má trošičku víc, nemá to ani moc jako puberťák. Tady to taky není puberťák, ani malý dítě, ani dospělý, ani starý, já ani nevím, co to je něco mezi puberťákem a dítětem, nějaký ty 11 nebo 10 nebo 8, já fakt nevím, asi 8. To se mi taky fakt hodně moc líbí. To se mi strašně líbí. Pak je tu právě puberťák, ten má celkem hodně natřpitěný uši, talvice. To se mi taky docela hodně líbí. Pak je tady mýval, to je takový mezi puberťákem a dospělým, to se mi taky líbí. Já nevím, jestli se mi z toho vůbec něco nelíbí. Mně se to líbí. Já to dělám, protože se mi to potom líbí. A tady je prostě ovečka, na ní to moc není vidět. Když jsem dávala málo, protože ty ovečky jsou taky jemný, tak abych ji tím neskazila, tam má právě zlatý střípitky, to tam asi možná nevidíte, tak to se omlouvám za to. Pak je tady tenhle pejsek a ten má zlatý třpitky a taky se mi to líbí. Prostě já to dělám, protože se mi to líbí. Nebudu říkat, jestli se mi to líbí nebo ne. A to je prostě pes, je to puberťák. Pak je tu tady ten pes, je to dospělák a takovej prostě mladý dospělej. Mně se líbí, hodně se mi líbí. Jsem to právě měnila z brachu, protože jsem si říkala, že by mu slušely stříbrný třpitky. Já teda třpitím jenom holky. Tady to je další ovečka a tam má ty třpitky vidět trošičku víc. A tady má stříbrný, takže to tam asi neuvidíte. Možná ne, možná jo. Já fakt nevím. Možná až to zaostří. Nevím. Pak
Pak je tu takový hravač. Ten má zlatostříbrný třpytky, vidíte tam zlatou i stříbrnou, nebo jenom zlatou, protože stříbrná tam moc není vidět na té kamerce. A taky se mi to moc líbí. Tohle je kočka, ta má natřpitěný uši. Tato má málo a tak vám něco řeknu. Pak je tady víla. Ta má celkem hodně natřpitěný ty ouška, protože je to víla, aby roznášela prostě krásu. Jo, ty jsou to natřpitěný ze spoda z toho. A pak je tady méďa. Ten to má tady takhle v ouškách jemně, taky se mi to moc líbí. Jak tady byly tyhle ty dvě kočky, tak vám o nich chci něco říct. Já měla ještě jednu tady tu šedivou a to byl táta, tohle je máma a tohle je dcera a o tom právě bude takový příběh a jen vám to tak říkám, abyste o tom věděli, informačka. A tohle je Marta. Prostě nikdo ji ve škole nebude mít rád a podobně. A její mamka prostě bude moc smutná a tak dále. No a jak jste si všimli, tak tady dneska nebyl ten králík ani ta šápa. No, tak tady nebyly. Tak teďka se s váma rozloučí někdo jiný, třeba Marta, nebo, no Marta. Tak mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!